No a přesně tak dopadla v týdnu i jízda 21-leté ženy u Obrnic nedaleko mostu. Auto ve vysoké rychlosti narazilo do protihlukové stěny, řidička zemřela. Spolujezdkyně je v nemocnici. Cestu živě přenášela mobilem na internetovou síť. Video podle odborníků ukazuje hned na dva nebezpečné fenomény. Nezodpovědné řízení i ochotu riskovat kvůli internetovému publiku. Policie varuje před několika konkrétními situacemi zachycenými na videu. Tamhle jsou ještě vidět stopy pneumatik. Auto tam dostalo smyk, následně se sunulo a vjelo na tenhle bezpečnostní ostrůvek. Tady zřejmě přišlo o pneumatiku. Pak auto vletělo do protihlukové stěny. Náraz byl tak silný, že zdeformoval i tyhle ocelové nosníky. Průběh celé jízdy, smyk, náraz i následné vyprošťování. Přes mobil se vše živě přenášelo na sociální sítě. Hele, policajti, nemám jinak, já můžu 120. Jedeme 120. Vozidlo značně zrychluje, řidička se zřejmě lekla, strhla volant, vozidlo se dostalo do smyku a skončilo asi na střeše. Jedna, dva, tři, tuli, tuli. Tady vidíte, že se vlastně nevěnuje řízení, úplně pustí volant, vyndává mobil, takže v podstatě o nějaký bezpečný jízdě nemůže být ani řeč. Volant řidička pustí během jízdy několikrát, třeba v momentě, kdy pije a zároveň telefonuje. V některých chvílích vůbec nesleduje silnici. Je vidět, že si užívá, že vůbec vlastně to řízení je to poslední, čeho si v podstatě, čemu se věnuje. Tak co lidi? Vlastně to vůbec nežije, tady je mrtvo. Jezdíme tady zákaz, nezákaz, jedno sběrka, nejde sběrka. Možná už usedali do auta s tím, že budou porušovat předpis, jo? Že tam v tom textu jako a ukážeme jim zákaz, nezákaz, červená, nečervená, policie, ať si trne nohou. Řidiči velmi podceňují riziko nepozornosti a právě telefonování, psaní různých zpráv nebo i natáčení sama sebe ve vozidle je velmi nebezpečné. Nepozornost je nejčastější příčinou dopravních nehod, a to i smrtelných. Nejvíce rizikovou skupinou řidičů jsou pak mladí lidé, a to i přesto, že v průměru zaviní jen třetinu nehod. Skoro polovina z nich totiž končí smrtí. Karel Rožánek a Renata Myslíková. 228 obětí první polovina letošního roku na českých silnicích v tom nejsmutnějším čísle. Loni zemřelo za stejnou dobu o 5 lidí méně. To vyplývá z policejních statistik. Hlavní příčinou smrtelných havárií zůstávají nevěnování se řízení, nepřizpůsobení jízdy stavu vozovky, ale i vysoká rychlost, anebo vjetí do protisměru. Právě nepřiměřená rychlost či vjetí do protisměru sebou nese tu stopu nepozornosti. To znamená, že jsem nepozorný, nevěnuji se řízení, velmi snadno mohu přejet do protisměru, anebo naopak přijíždím do zatáčky, kterou bych jindy bezpečně zvládl, reaguji pozdě, nepřiměřeně, brzdím a následně buď do protisměru, nebo naopak narážím na nějaké pevné překážky mimo komunikaci.